Krásný den, začíná Express Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. V Hradci Králové se každý rok vysazují stovky nových stromů. Letošní pravidelná podzimní výsadba začala na konci října u Žižkových sadů. A potrvá to několik týdnů, než pracovníci technických služeb vysází více než 700 stromů. Nejvýraznější změnou čeká ulice Na Drahách, kde se kompletně mění dvouřadé stromořadí. Hradec sám o sobě už je velmi zelené město, jsem tomu velmi ráda. To všechno potřebuje nějakou péči. Obměňujeme ty stromy, které už dožily, které jsou nějakým způsobem poškozeny nebo suché. Se vyhýbáme opětovnému použití smrků a jako náhrada nám slouží jedle, douglaska nebo borovice. K takové změně stromů dochází třeba v Šimkových sadech. Smrky tam totiž napadl kůrovec. Jako každoročně budou převažovat javory. V těch suších obdobích se velmi dobře daří třešním, střemchám, mirobalánům a vlastně podobným dřevinám. Výjimkou nejsou ani cizokrajnější stromy, jako třeba březovce nebo břestovce. Právě Břestovec západní k Hradci neodmyslitelně patří a má tady historické kořeny. V Hradební ulici můžete vidět jeho stromořadí, které patří mezi vůbec nejstarší v republice. Ve složité době, kdy čelíme dopadu epidemie koronaviru, pro vás máme projev primátora Hradce Králové Alexandra Hrabálka, který má i dobrou zprávu. Dámy a pánové, vážení přátelé, dovolte mi, abych vás oslovil v této nelehké době. Je to v podstatě měsíc, co byla vyhlášena pro řadu z nás, prakticky pro celou společnost, velmi nepříjemná opatření, kterým jsme se museli podrobit. Tehdy jsem vás poprvé požádal, abyste těmto opatřením věnovali náležitou pozornost, abyste je nepřestupovali, abyste je plně respektovali. Zcela jsem chápal a chápu, že tato omezení nejsou příjemná, ale jak je po měsíci vidět, tak z největší pravděpodobností skutečně přinesla kýžený cíl. Počty pozitivně diagnostikovaných klesají a to je hlavní. Nechtěl bych, aby tento můj projev vyzněl tragicky, aby to byl nějaký apel, který by předznamenával něco zlého. Naopak, blíží se nám Vánoce a já věřím, že si ty Vánoce dokážeme udělat hezké a příjemné. Ale na to, aby opravdu byly příjemné, aby to byly takové Vánoce, na jaké jsme zvyklí, tak proto musíme také něco udělat. A to něco mně připadá jako skutečná maličkost. To něco je ohleduplnost, se kterou bychom měli k sobě navzájem přistupovat. A právě ta ohleduplnost by se nám mohla a měla vyplatit. Mě velmi mrzí, že například letos budeme muset omezit vánoční trhy v našem městě, ale do poslední chvíle doufáme, že je budeme moci uskutečnit. Podrobíme-li se skutečně nařízením, kterými nás častují odborníci, tak věřím tomu, že i ty Vánoce budeme mít hezké. Přeju vám hodně zdraví. Radnice vyzvala rodiče, aby pokud je to možné, nedávali své děti do mateřinek. Ty totiž mají personální problémy. Podívejte se na reportáž, jak výzva školkám ulevila. Učitelky, asistentky, kuchařky či uklízečky mateřských škol jsou totiž také maminkami a po uzavření prvního stupně museli zůstat se svými dětmi doma. To ale není jediný problém. Neustále problémy s řešením covidu a situací, který s tím souvisí. Rodiče vyšli této prosbě vstříc a ti, kteří mohli, si opravdu doma děti nechali. V současné době se dá odhadnout, že chodí do těch školek z té kapacity asi 60% dětí. Předtím se to pohybovalo 75% a vytíženost. Díky vstřícnosti rodičů se školkám výrazně ulevilo. A náš magazín je u konce. Na další premiéru se můžete těšit ve středu. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.